Dámy a pánové, posouváme se do druhé poloviny startovního pole dnešní Medium Tour. Jako prvá v rámci druhé poloviny odstartuje Hana Pokorná a Kiril za Českou republiku. Ladies and gentlemen, we will continue with the second half of Medium Tour. Celkově 10 trestných bodů, čas 85.02, 10 falls in total, 85.02 was the time. Hranka a Tereza Souborová budou taktéž reprezentovat Českou republiku a jsou právě teď na startu. Jedna chyba, 4 trestné body, čas 77.31, 4.77.31. Balisto, Michael Fritsch, Germany, Německo. Thank you.
Celkově 11 trestných bodů, čas 82-92, 11 falls in total, 82-92 was the time. Čekilán, Barna Buruč, Hunger, Maďarsko. Just one tie fought in 80-02, jeden trestný bod za čas 80,02. Alžběta Vojtková a Kontos, Česká republika, Czech Republic. Kolik, 7?
Na svojich cíli čas 78.46, clear in 78.46. A Alžběta Vojtková a Kontos jsou desátou dvojicí do dnešního rozeskakování. On the start now, Lakisha and Hannah Schroeder from Germany, Německo. Eight follows in 74.32, osm trestných bodů, čas 74.32. Jiříkni a Crosby. Crosby jaká? Česká republika, Czech Republic na start. Po Fosin 71-71, 4 trestné body, čas 71-31. Stavis Conti a Nikola Dvělíková, Česká republika. Thank you.
Takže bohužel druhá neposlušnost ukončuje vystoupení Nikoly Bělíkové a jejího Řepce. Startel byl Kvajtpe a v jeho sedle Matěj Kotalík za Českou republiku. Matěj Kotalík zapisoval 12 trestných bodů, 12 fouls for Matěj Kotalík. On is start now, Kanamera welcomes set and Jakub Štěrba for Czech Republic. Po fall since 79.49, 4 trestné body, čas 79.49. Magic Man a Lucie Šránková budou dalšími startujícími, dvojice reprezentující Českou republiku. Řecmi,
64-7-0-2, 16 trestních bodů, čas 73-0-2. Startovat bude Presley a Jan Štětina jako další za Českou republiku v rámci dnešní Medium Tour zde ve Zduchovicích. Veskově chvíli čas 78.43, chvíli in 78.43. A Jan Špitina je 11. dvojicí do dnešního rozeskakování. Startovat bude Katarína Felin-Alman za Německo, Germany on the start. In 75-81, ve skvěrné jízda čas 75-81. Armani Kout a Ondřej Pospíšil na startu právě teď za Českou republiku. Czech Republic na start.
79-70 a dvojice bez kubna. Ondřej Pospíšil a pan Manikou. Sergej Otegy na kasetu by Boris za Českou republiku právě teď na startu v rámci dnešní Medium Tour. Jezdec se vyloučen pro skok na mému pořadí. V Esterech je Štefany Lindner, Cassini, Cantus. Rakousko, Austria. So sorry to say, drivers to be eliminated for four. Takže bohužel je s tím vyloučeno pro pár. Prvně již připravená česká rovnice a to Vivano Gů a jeho sedle Kamil Pavoušek.
Clear in 76-36, bez Dunajita čas 76-36, trochu Kamila Papouška. Sarafin strává Perisita Katokrylu, reprezentují Českou republiku a mají povolen start. Chyba 8 trestných bodů, ještě k tomu 2 za čas celkem, tedy 10 trestných bodů, čas 81-19. Ten falls in total for Sara Finstrla. Plety boje za... Aha, Aleš Daňák. Reprezentují Českou republiku a mají povolen start. Celkově 6 trestných bodů, čas 81-35, 6-8-81-35. Paulina Bule, Almquist, Polsko, Polen na start. Thank you.
na začára. Po pohozen 76, 19, 4 trestné body, čas 76, 19. Česká republika Anna Kellnerová a Valencia BZ. Czech Republic on the start. Popolzen 83-90, 4 trestné body za čas 83,90, zapisuje Anna Kellnerová. Alexander Miller. Muzer, Pittsburgh, Germany. Germany, Německo. Ligretová Christiane Romberg, Rakousko, Austria, Amstrad. Thank you.
Celkově 5 trestných bodů čas 84, 85 pos in total. Kolombo a Filip Doležal reprezentují Českou republiku. Dává další pokračování soutěže. Se posouváme dál k ulici Kváče Pavly a Anna Helebratová, Česká republika. Posin 75, 4 trestné body, čas 75, 28. Queen Gold a Anna Kosková, Czech Republic, on start. Česká republika na startu jako další. Celkově 12 trestných zborů, čas 77-60, goal for 77-60.
Schindler, Stefan, Ede, Österreich jetzt, Rakusko, Austria, on the start. In 77-75, let's go next, that's just 77-75. Lukáš Koza, dependent, Polsko, Paul. Druhá chyba závěru, čas 79-75, 8-79-75. Dámy a pánové, za pár malou okamžiků budeme sledovat rozeskakování v rámci této soutěže, do kterého se nám probojovalo celkem 15 dvojic. Ladies and gentlemen, in a few minutes we will see jump off in this competition in medium tour. We will see 15 run right in combination in jump off.